nějaký Indián nás nerozhodí, myslím, že David vyhraje. Hodíme ho a rozlotujeme. Myslím, že ne, ale udělá chybu, David hodí pod sebe a to musí poradit. Před tréninkem ještě teďka lapy a od 9 máme svůj trénink, takže to je taková rozehřívačka před naším tréninkem. Podle mě je si nejistý prostě, no, a on tam podle mě už z toho tepla určitě neví, co má říkat, protože tady dostane hrozný nálev u Davida. David v životě vlastně nezgajloval žádný zápas, jo. To je jenom, že událil tenhle zápas kvůli tomu nosu, ale jinak on vlastně nikdy si soupeře nevybíral, co asi pamatuju. To ne, myslím, že ne, protože taky knížák vzal hned, bez žádných knížák. keců a tady čeká s ním, nikdo nechce chodit, že každý ho zná, jako jaký je tvrdák, tak to. Tady bez keců ho vzal a udělal s ním parádní zápas, myslím. 4 týdny v Polsku byl parádní, rozdělený na 2 týdny vždycky, týden tady a 2 týdny tam. Byl jsem tam s Davidem týden a musím říct, že fakt skvěle. Je ve formě a makal. Hele, normálně tam házel, počkej, toho Poláka, vole, toho, tam hodil asi 5krát, vole. Ale počkej, hodil ho 5krát domů, vole. On jsem utrženou nějakou věc v nose a z ní to krvácelo, když jsem dostal trošku ráno. Mám mít celou přípravu. Když jsem zraněný nos, tak ho musím chránit. Tak dobře, no, úplně jako na pódu jsem s ním spárovalo, no. Natrefoval jsem ho, přesně šlo všechno podle plánu, klasika, přebyl jsem ho, byl jsem přesnější, jistější než on, cítím se dobře. To pořád tam říkal, že před ním nějak utíkám, že se schovávám. A jsou to keci, no, potom jsem nahrál vlastně tu reakci, kde bylo všechno řečeno, no, že to jsou keci, ať se připraví a ať hlavně naváží. Bude to určitě těžký zápas, samozřejmě David je můj parťák a týmový kolega, takže já mu fandím, držím mu palce. Musíme doufat, že vyhraje, že pás zůstane doma. Ale děláme salát s chřestem a kuřecím masem, voříškama. Ta příprava měla být delší, protože v lednu jsem měl zápas, tak jsem si říkal, že budu mít 3 měsíce na přípravu, na další a asi týden po zápase mi Kuba Tichota zlomil žebro v šiku. Takže to jsem musel tak 2 měsíce léčit a odřekl se zápas vlastně o měsíc. A teď už by to mělo být dobrý, no, že už jsem do toho rány dostal, takže žebro drží. Váha jde dobře dolů, dneska mi zbývalo 6 kg, což jsem ještě takovouhle váhu nikdy neměl. Soupeře jsme studovali, nakoukávali jsme, teď už na něj moc nekoukám, protože Honza Novák ten dělal analýzu na něj docela jako libovou, takže je dobrý, je to takový bombardák, že chodí do bitek hodně. Má takový nebezpečný zadní sapák, že je docela podobný tomu Enevoj, s kterým jsem šel na předešlém oktagonu. A ještě by to chtělo jeden. Z oktagonu. Protože by to bylo kompletní. Je to jedno de facto, hlavně když o ten pás půjdu, takže to záleží, jestli teďka porazím Itala. A pak tam je Fin a Francouz. Tak, no ty kluci. 1, 2, 3. Výborně jsi to uvážil. Je to fakt dobrý, lásko. Neřekla bych, že je to strach, to určitě jako nemám o něj strach. Filip ještě ani jednou neměl žádný KO a podobně, ale jsem strašně prostě nervózní. To je naše zábava. Můžeme ostávat 12 dní do zápasu a dneska nás čaká trénink, technika. Budeme sa dobre dneska na sebe točiť, takže...
Branko je veľmi dobre pripravený, nachystaný a hlavne, že vidím, že sústredí sa naozaj na tú váhu, že má veľmi dobrú stravu a nemá už toľko kýl schudnúť. Takrát sa stalo, že nechal veľmi veľa na tú poslednú chvíľku a deň váženia bol úplne mŕtvý. Teraz to ide naozaj postupne, takže to je základ pre nás, aby tá váha išla fajnovo dole a náladička je, takže ideme makať. Dnes stojím stále, musím pohybe. To zápas ho môže veľmi vysoko posunúť aj v oktagóne, aj v rebríčku, aj všade. A samozrejme aj u tých hejterov a u všetkých ľudí, ktorí pochybujú o ňom. Ja si myslím, že keď je človek do klietky, je to vždycky 50-50 a určite je Peňaz veľmi kvalitný súper, ale ja viem a poznám Brankové kvality, takže si myslím, že tento zápas Branko vyhrá. Nebude to jednoduchý zápas, ale myslím si, že ho porazí a naozaj, že zavrie huby všetkým hejterom a všetkým ľuďom, ktorí pochybujú a urážajú. Naozaj som presvedčený, že Branko vyhrá. Dobre som dneska toho Branka vybil. Chlapci, dneska výborná robota, Branko pripravený na zápas na 1,000,000%. Krásne si išiel, krásne útoky, krásne údery, krásne rundkicky, pekne. Zajtra máme techniku, ale stand-uperskú, lebo po obede je uško, takže wrestling. Dobre, chlapci? Takže po tréningu relaxing, potom druhý tréning. Wrestling idem. Yes. Raz, dva, tri! Se zvládne, dám si po fajtíku. Já to vždycky potom přeženu, jak všichni skoro, takže já si počkám. Vždycky si říkám, že to nebudu dělat, ale vždycky to skončí stejně, no. Vždycky mám prostě extrémní hlad a chuť na všechno. Tak když jsou v Praze, tak většinou jdu se psama, nebo něco takového. Když jsou tady v Brně, tak většinou to dám game, nebo si něco přečtu. Ale spíš dávám game, no, co si budeme povídat, moc toho nepřečtu poslední dobou. No, až začal být jako slavný, tak jsem se s ním začal kámošit víc. On je takový můj Joshua, jak je u Diega, tak tady to je můj. Přesně, ve sklepě ho zavírám, vzhůru nohama a mlátím do něj, co to jde, no, aby si zvykl na údery. A... Neversoft. Přesně, Neversoft. Mega jsem stvrdil, já to cítím. Tamhle ten nahoře, ten hezký, tam bydlíme s Tomášem, ten apartmán, to jsme my, jak jsou tam pověšený ty věci přes ten balkon. Já už jsem váhu dělal asi třeba 30krát jako za svoji kariéru, takže mám to už vyzkoušené, vím, co moje tělo dělá, jak funguje, takže já s váhou jsem nikdy neměl problém, vždycky jsem navážil, ještě se mi nestalo, že jsem nenavážil v zápase, takže tohle bude v pohodě, tak hlavně ať naváží Apollo. Tam se známe už spoustu let, jsme dlouho kamarádi, je to jeden z mých nejlepších kamarádů. Dokonce, jak jsem přijel do Prahy, tak mi pomohl s bydlením. Bydleli jsme spolu nějakou dobu, takže líbí se mi na něm, že je pořád stejný, že ať byl šampion, ať nebyl šampion, ať vyhrával, prohrával, tak pořád je to ten stejný člověk, nic se na něm nezměnilo, nic mu nevlezlo do hlavy, chová se stejně. Je to prostě pro mě pravý šampion, pravý bojovník. Tatarku by to chtělo, takové suché bez ní. Tak trošička má lžička nevadí. Je to vynikající. Za ty prachy. Dneska nás čeká grappling s Melounem. Takže to bude příjemný. A Meloun se bude vracet. Jsme ho přemluvili, tady všichni do něj rejpali furt, až to musel vzít. Tak Filip je hodně šikovný borec, který má už řadu zkušeností a jak všichni viděli, tak dokáže hodně netypický highlightový ukončení. Jeho nepředvídatelnost, ale občas mate, ale je superově fyzicky připravený, všechno má naladěný a věřím, že si jde pro ten titul Pentamu. Filip je hrozně šikovnej,
pohyblivý, na svoji váhu dokáže zatopit i mnohem těžším klukům a myslím si, že je to fakt dobrý bojovník. Filip je úplně jako ďábel, ten udělá cokoliv, odkaďkoliv a nechtěla bych být jako jeho soupeř, no, protože to může přijít cokoliv a ty zápasy jsou hrozně atraktivní. On se tak střídá, teďka posledních pár dnů mám jakože klape forma, klape váha, tak si říkám, že by to mohlo jako být dobrý, no ale nechci nic zakřiknout, protože většinou, když si říkám, že je všechno dobrý, tak se to pak pěkně posede. Ja mám psychiku vždy takisto nastavenú, vieš, viem, že pred zápasom bude troška stres, tak, že nejak to nehrotím. Vždy si poviem, že idem robiť to, čo ma baví a vždy len najhoršie, čo je ten nástup, ale už keď som v klietke, tak sa cítim brutálne, už viem proste, že idem si urobiť svoju robotu, takže určite viem, že bude stres, vieš, dnes stres myslím, že patrí k tomu a zase to neprežívam nejak katastrofálne, že by som tam mal nejaké stavy, by som sa tam klopkal o stenu, takže to som v pohode. Každý zápas je ťažký, do každého zápasu nastupuje bojovník tak, že chce vyhrať, takže určite tam nejdem s tým, že mi to dá len tak. To nebol žiadny zápas, ale určite to nebude ľahký zápas. Možno áno, možno to bude veľmi ľahký zápas. To je jak za trest. Ako vznikol tento zápas? Vznikol tak, že mi Attila povedal, že s ním mám zápas a ja, že dobre. Takže nebolo to, neviem, proste začal všetky zápasy, čo som tak mal, Attila povedal, že idem s ním a že dobre, tak idem s ním, vieš. Nechcem byť taký typ, že si budem vyberať, vieš, a vieš, keď Attila sám posúdi aj s mojím trénerským tímom, že mám ísť s ním, tak idem s ním. To je skrátka vybavená vec. Sú ľudia, ktorí mi veria a to mi stačí. Bolo veľa ľudí, čo mi napísalo, že mi drží palce, že na to mám, takže... Vieš, čo ide o to prekonanie samého seba, vieš, keď prekonáš seba, prekonáš aj svojho súpera, lebo proste ideš do tej klietky, nevládzeš, tak musíš prekonať seba. On musí prekonať seba a kto viacej dokáže prekonať samého seba v tomto, tak ten je ten víťaz. Tak dneska mě čeká trénink dynamiky, taková činka, nějaký skoky, takový docela lehký trénink. Dopoledne byl těžší, teď odpoledne už je lehčí, takže bude pohoda. Soupeř je Braně Zuzák, je to spíš zemař. MMA má víc zkušeností než já, víc nějak ho nepodceňu, prostě se na ně připravu, vím, jaký má styl, vím, co asi bude chtít dělat a cítím se dobře, hodně lidí to tam podceňuje, jsem četl nějaký komentáře, ale myslím si, že Braně je hodně kvalitní soupeř a tak ho beru a těším se na náš zápas. Vlastně to bude pro mě taková zkouška, protože to je fakt vyloženě zemař, že ve všech fightech na to sází, na pletivo nebo na zem a já se s tím budu muset vypořádat. Střídání gymu je takový, podle mě to je super, samozřejmě je dobrý mít nějaký vedení, od jednoho kouče musí mít člověk, ale tím, že já střídám gymy, tak mám zase víc sparingů a třeba teďka, jak jsem byl v Praze na těch sparingách, tak mi to dalo úplně něco jiného, protože ty kluky neznám, nevím, jak boxujou a je to víc jak zápas, no, takže určitě je to přínos do přípravy. Co říkáte, borci, na moje vlasy? Budu mít květáček na kypr. Doufám, že ne na uchu, ale na hlavě. Abych tam zapadl, tam prý mají všichni, až ke knír si musím nechat narůstat. Bezmála 1000 dní kralující šampion welterové váhy David Kozma bude čelit svému dosud nejnebezpečnějšímu vyzývateli. A tím není nikdo jiný než Leandro Apollo Silva. Surprise, surprise, I'm here now. Kozma is a great fighter, but he hidden. Král welteru se neschovává, titul oktagonu mi nikdy nevezme. I'm gonna smash David Kozma. Check her pull butt. Trojka polotěžké váhy Viktor Pešta. Momentálně jednička divize Attila Vek. Tímto bych ho chtěl vyzvat,
David Spartan Hošek a jeho pověstné bomby. Proti němu Hulk ve službách OFI, Tarhan Ibragimov. Já jdu za pojesem 84 kg. Já korol této kategorie. Inkvizitor Miroslav Brož v souboji s Christianem Jungwirtem. Tak teď už to bude přestřelka. A jedeme bez hlavy po dálnici. V MMA neporažený Matěj Many Peňáz a Branislav Zuzák. A česká bantamová jednička Filip Macek versus Luka Jovine. 29.5. živě na oktagon.tv.